Tak, dostal jsem tady od Regie požadavek říct něco ohledně Čide. Jak já říkám ohledně prasečáku. Nejsem žádný Angličan, vole, angličtina, jak říkám já, je řeč pro hloupý a chudý. Nebo ne pro chudý, pro hloupý, protože je jednoduchá. Proto se ji snažím co nejvíc vyhýbat. Jednoduše, co se týče cheatu, respektive prasečáku, respektive, abyste tomu všichni rozuměli, co to je, je to vlastně den, kdy prostě nedržíš dietu. Když jedeš, co chceš, kolik chceš, jak chceš, prostě jeden den, kdy vlastně se tě netýká ten běžný režim, který se vlastně točí kolem toho sportu a kolem nějakého zdravotního životního stylu a podobně. Čili prasečák je den, kdy absolutně nepodléháš jakýmkoliv pravidlům ohledně jídla. A de facto i pití. Co se týče jakoby nutnosti, účinnosti a podobně, cheat day je absolutní nutnost pro každého, kdo drží dietu. Jo? Bez cheatu dieta nefunguje. Nebo funguje, ale jenom chvíli, pak přestane fungovat a je konec. Jo? Cheat je prostě restart každý diety. Nikdo, kdo kdy v životě držel dietu, by se neměl vyhejpat cheat dayům. Pak, když chceš hubnout, pak, když chceš nabírat, pak, když chceš žít zdravě, pak, když chceš cokoliv prostě k***a, vole, ohledně jídla, vole, držíš nějaký režim, tak bez cheatu, respektive bez cheat daye, bez prasečáku se neobejdeš. Protože to jídlo si na jakoukoliv dietu zvykne a ta dieta nefunguje. Tělo reaguje jenom na extrémní zásahy, jak fyzický, tak mentální, tak i ve formě prostě změny jídelníčku. Jo? Tělo reaguje jenom na extrémy a změny, jo? Ale vždycky pozitivně. Jo? Vlastně jakmile delší dobu držíš třeba nízký kalorický příjem, musíš dávat cheat day, protože na ten nízký kalorický příjem si tělo zvykne, přestane pálit tuk, prostě zastaví se ti metabolismus, je konec. Jo? Musíš dělat cheat day, prasečáky, vždycky. Jo? Jakmile chceš hubnout, prostě jinak to nefunguje a nikdy nebude. Když se připravíš na závody, musíš dělat cheaty, vole. Bez toho to nejde a nepůjde, vole. Prostě je to nemožný. Když chceš nabírat svaly, opět musíš dělat cheaty. Prostě cheat day je ve nějakým tom fitness a zdravým životním stylu naprostá nutnost. Je to i restart pro hlavu. Prostě hlídáš se, aby si nežral čokolády a srát, tak jednou za čas si ty čokolády a srát musíš. Hlídáš se, aby si nechlastal, jednou se ožrat musíš, vole. Jo, cheat day, co se týče, prostě nevchytat, tak jednou se vysmažíš prostě. Jo, je to restart, vole. Říkal bych cheat day na rovinu restart. Restart, který je naprostá nutnost a bez něj prostě nikdy tělo nefunguje. Jo, každý potřebuje dovolenou v práci, jakožto restart, aby mohl znova pracovat. Tak každý potřebuje cheat day v dietě, aby byl restartovaný a mohlo to tělo zase dál fungovat. Jo, funguje to jak na hlavu, tak na tělo. Prostě naprostá nutnost. Bez cheatu neexistuje, aby si prostě byl zdravej, výkonej, hubenej, mentálně výkonej a hlavně, vole, mentálně zdravej. Jo, je to nutnost. Co se týče toho cheatu, tak jak říkám, může to být, vole, že se nažereš, srát, čokolád, p***vin, čeho chceš. Můžeš fetovat, co chceš ten den, můžeš chlastat, co chceš, prostě dělat si, co chceš ten den, vole, je naprostá nutnost, prostě ta hlava i tělo to potřebujou. Každopádně, jak by tenhle ten den měl být často zapojovaný, respektive jak často by měl probíhat ten cheat day. Když držíš dietu,
nejdýl jednou za 14 dní, jednou za 3 týdny už je moc dlouho. Jednou za 14 dní dát cheat prostě s tím, že seš na nízkým kalorickým příjmu, de facto dlouhodobě plus, nebo když děláš sacharidový vlny, to je jedno, tak prostě jednou za 14 dní musíš mít cheat. Nemusíš, ale skutečně musíš, ale prostě musíš, vole. Jo, jinak seš vydaný k***le a ta dieta ti nebude fungovat. Ale o tom se přesvědčíš sám, jo. Každopádně já jsem třeba, když jsem dělal svůj nejlepší formu na závody v roce 2015, byl tím jakoby vrchol tím závodní kariéry, když jsem vlastně v Austrálii vyhrál profikartu a skončil druhý v profikách. To bylo vlastně v roce 2015 ještě jednou v Austrálii na Leap Race Classic, tak to bylo období, kdy jsem vlastně měl každý pátý den cheat day, že jsem 4 dny držel velmi nízký sacharidy a pátý den jsem si dal cheat, celodenní cheat, prasárnu. V tu dobu jsem udělal nejlepší formu v životě. Každý pátý den jsem žral, co jsem chtěl, v dietě. Nejlepší forma, jaká kdy byla. Tečka. Jo, takhle jsem prostě fungoval. Neříkám, že to bude fungovat i tobě. Já jsem nadčlověk, ty seš ho prdele. Takže ty seš prostě jenom obyčejná nula. A kolikrát ještě naturální, což je ještě méně než nula. Takže to seš minus 50, vole. Když seš ještě naturální. Takže vlastně takhle to by asi zřejmě fungovat nebude. Nicméně, co se týče toho cheatu, jde o to hlavně, aby i ta hlava si odpočinula. To znamená, že ten cheat day vždycky se dělá v netréninkovej den a to si zapiš za ty tvoje prasečí uši, vole. Jo? V netréninkovej den, to znamená, že vole, je to den, kdy necvičíš, protože to jde, tam jde i o psychický relax. Jo? Prostě najednou máš den, když necvičíš, netrénuješ, čím méně děláš práce, tím líp ještě navíc. Jo? A zároveň prostě odpočíváš a žereš. Jo? Odpočinek a žrádlo jdou ruku v ruce s nějakým psychickým relaxem. Jo? Teď jsem, že si dáš prostě, vole, knedlo vepřozelo, do tomu nějakou čokoládu, ještě to zažereš zmrzlinou a celý den se válíš, ty vole. Jo? Takhle by měl vypadat tvůj cheat day. Jo? Takhle to funguje. Odpočinek těla i duše nebo psychiky, tohle z toho je cheat day, jak má být a takhle by to mělo fungovat. Kdo to nedodržuje, nikdy nebude mít požadovaný výsledky. Hele, najde se spousta lidí, kteří tvrdí opak, ale buď to tyhle lidi nikdy neměli dobrý výsledky ve sportu, ani v dalších jakoby odvětvích, anebo měli výsledky, ale nebyly to výsledky, které by udržený prostě dlouhodobě, udržitelný dlouhodobě, zkrátka prostě mentální i fyzický relax je prostě jdou ruku v ruce a v podobě nějakého cheatu jsou naprosto nutný pro každýho. Jo, jak se dáte často, to je na vás, ale za mě jednou za 14 dní je naprosto optimální. Toť vše, dělej si to jak chceš, já to dělal správně, pokud chceš, tak se ode mě uč, tak jak jsem ti to teď tady popsal, pokud ne, tak jdi do p*** a už mě neotravuj. Pa.